Víte, můžeš si dát kujny sám sobě. To si rád, vy. Otoď se. Bojuj. Bojuj? Bojuj. Pivoc chce ho nechat. To nevíš. Dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního streamu, kde teda dneska si dáme naši páteční klasiku pro obživení vás a zahrajeme si dneska zase nějaký ten event. Dneska si to zkusíme dát sumo. Co tady děláš? Co tady děláš? Já nevím, jak se to dělá. Hej, jak se jmenuje ta ruleta? Já jsem to zase zapomněl. Prčic. Nevím, se někoho zeptej. Losování probíhá tak, že všechny naházím do ankety a vždycky náhodně roztočím a ty dva, který vytočím, tak bojují proti sobě. Jen ať víte, proč teď momentálně se tady řešíme anketu a bude se tady točit kolem celého streamu. Roztáčím vám tady kolo na streamu, ať to vidíte. Ať to vidíte, kdo s kým teda. Že je to čistě nahodilý. První bojuje Ačko CZ. Fufka. Fufka. Teď. Ty fukos! What? Ty krása. Ty krása. Jedna. Teď. Tak, pojď. Ty krása. GG. Jedna. Teď. No to co to bylo? Ty kráso, ty tak do skolo. To je vyrovnaný. Tohle je vyrovnaný. Finally vyrovnaný boj, ty jo, poprvý. Ty kráso, kdo z koho? Ty královno, kdo z koho? Zalasy, GG. Nula. Ty kráso. Nula. Ne, on se sakl. What? Tak to jo. Nula. A teda lekuje se jako Péťa Ross, co si bude. To teda. A mají to vyrovnaný teď. Ty krása. Ty krása. To byl safe. Ty krása. Ty kokos, ten o tom dobře. Ten o tom dobře láduje. Nedávej jídlo, dej saturation. Nula. What? Ten vždycky první hit. Jsou divný hity. Ty kokos, on stál na místě normálně jak... On měl vysoký CPS, to vypadá. Nula. GG. Jestli máte někdo na... Ty kokos. What the fuck? Tak to se nečeká takhle rychlý. Jo. GG. Teď. What? GG asi. Co? Opakovala bys to nebo bys to tak nechala? Já jsem se nekoukala, já jsem zabila hardcora. Teď. No tak ale... Kubo. Kubo? Chceš nám něco vysvětlit? Kubo? Ne, dobrý. Něco mi říká, že dobrý. Že co? Já myslím, že Pivox tam vápkuje. OK, pěkně, GG. Ano. Nehejbejte se, Foši, nehejbejte se. Kdo se hejbne, dostane ban. Kdo se hejbne, dostane ban. No konečně. What the fuck? To ti připadá fér? Já to neviděla. Teď. To bylo fér, ne? Já jim zase nedal to... Ach jo. Teď. A dej Vášovi pryč PVPčku. A teď. GG. Jo, XD, aha. Co se prosím stalo? Tě, Kasteláne, v červeném jsou ty, co postoupili. Ty, co postoupili. Já vím, že je to zmatený, ale... Jména? A teď. Jedna, teď. Jak jsme v klidu, jde to lepší, ty. OK, GG. Jedna, teď. Já se vám to radši líbo. Teď. Teď. Já jsem tak rád, že jsem si to nabindoval. Ach, ale jo. No tak, běžte. No, GG.
3, 2, 1, let's go. Tři finalisti, tohle by měly být ty nejlepší boje. Ty kokos. Slime hype. Takže slime hype? Slime hype má bod. 3, 2, 1, teď. Pokud vyhraje slime hype, tak to vyhrá definitivně. 3, 2, 1, teď. A ty... Foxy. Tak jo. Otoď se. Bojuj. Bojuj? Bojuj. Pivo chce ho nechat. To nevíš. Gratuluju slime hype. Asi teda slime hype, no. Tak. Sorry. Já jsem říkala počkat, jestli jsem neslyšel. A ty kráso. Ty kráso, dost vyrovnaný, hoši. GG. Jedna, teď. Jsem, jo. No, teď jsi tam byl, Josefe, nebo? Ty kráso, GG. GG, taneček, tyjo. Oslavnej. Oslavnej taneček. Kdo má jaký tanec? Lurity. To by bylo sob. Třikrát větší než ten hráč. Kecáš. Ona ho uhitovala. Nebo on. Wow. Je ze streamu. Tři. Tak počítej. Tři, dva, jedna, teď. Ježíš, on pustil toho soba naň. Ještě živo loužko neviděl. A teď. Ty kokos. Ty krás. Ty kokos. Ty kokos. Obhájil se. Jedna, teď. Jedna, start. GG, teď. Mhm. To je neuvěřitelný tohle, na to koukat. Jedna, jedem. Jedna, teď. Konečně to vypadá rozumně. Je krása. GG, teď. Takže poslední čtyři. Honzík, Fujiner, Nikdy Broke a No One Tree, jo? Na. Krása. Ty krása, No One Tree. Jedna. Start. To bylo divný, dal bych znovu start. Co pak, Ahrix? Co se děje? Ty kráso. Ty se tam asi, ale ten Nikdy Brook má autoklikr. Umřel taky tak. Tři, dva, jedna, teď, finální boj. Kdo z koho? Ty kráso. Víte, můžeš si dát kvíne sám sobě. To si rád, viď? Gratuluju. Fujner vyhrává VIP Prime tady. Já můžu si něco napsat. Můžu si něco napsat. Jak se jmenuje. No nic, dámy a pánové. Já děkuji, že jste byli na dnešním streamu. Jsem rád, že jste tu s námi byli. Já se na vás budu těšit opět na dalším streamu. Mějte se tu všichni krásně a zatím ahoj. Bye.